Konnichiwa, minna, u hry Bleach Blitz jsou a opět u dalšího videa. Já vím, teďka z Bleach jsou často videa, ale jak je to výročí, tak je to spousta summonsů, eventů a nějakých věcí. A v dnešním videu to je, z názvu videa jste poznali, pětkový tiket, neboť pokud jste se pravidelně každý den do hry přihlašovali, tak dneska by to měl být už 15. den. Pokud jste se každý po 15 dnech vyšlo, tak dneska byste 15. den, kdybyste měli získat pětkový tiket. No a já jsem se pravidelně aspoň snažil logno, když jsem nemohl už hrát, no a podařilo se mi to a zde je pětkový lístek. Teď nedávno jsem měl narozeninový, teď je normálně pětkový. Nevím, co mi padne, doufám, že něco, co fakt nemám, nebo něco nějakou postavu, kterou zaprvé nemám a která je fakt dobrá, nebo kterou bych chtěl, nebo kterou ocenil. A já to nebudu prožívat, jdeme na to. Ou, je to tady. Tak, kdo to je? OK, je to, pokud se to neseknu, je to Zanpakuto od Ukitakeho. Myslím, že to, jo, je to jeho Zanpakuto, ti dva kluci. Takže je to postava, nebo postavy, které nemám. Je tu, mám to aj tady napsané, nef, že to je nové, že to ještě nemám, takže aspoň zase nějaká nová postava, jsem rád, že mi to nedroplo něco, co už nemám, jak u brzdy tiketu, kde mi to teď dalo novou postavu, ne jako novou ze samozřejmě nedávných, ale jako novou, že ještě nevlastním, takže tohle by bylo ten pětkový tiket. Sami mi teďka napište do komentářů, co jste dostali vy z pětkového tiketu za to lognutí, ale jak teď jsem si aj říkal, že jsem začal natáčet, že jsem tam mohl screenshotnout, kdyby někdo nevěděl, ale já si myslím, že ty z vás, co se přihlašili, ví, že možná se mi to podaří najít, že 15. den je dneska a dneska dostanete pětkový tiket. Pokud jste to nestihli 2-3 dny, tak nevím, jestli se to dá získat ještě třeba zítra, když se lognete, nevím, dokdy to je, to nemám zjištění, vůbec nevím, takže to můžete zvat. Koho by to zajímalo, do třeba nestihl se dvakrát třikrát lognout a ti, co to ví, tak určitě poraďte těm, co to neví, jestli to ještě stihnou. Ale jestli to už je více dní, tak pochybuji. 1, 2, 3 dny si myslím, že jo, ježiš, ty mi tu hraje dva. Takže to by bylo vše z dnešního videa, já doufám, že se vám video líbilo, já budu rád za každý komentář a like a já se s vám loučím a v dalších videí čau.